Takže ahoj, vítám tě u tady toho prvního videa na tady tom kanále, který budu zaměřovat ohledně focení. Moje jméno je Tomáš, je mi 21 let, focení se věnuju už půl roku od prosince roku 2025. Zaměřuju se na 3 typy focení. Jsou to auta, svatby a portréty. Tyhle 3 typy jsou moje number one, kterým se chci věnovat, nadále zlepšovat ten skill v tom. A neděláme problém fotit i ostatní typy focení, jako jsou oslavy, různé akce. Byl jsem na driftech, ty jsem taky fotil. Mám pár fotek, ale to jsem začínal, ještě to nebylo na takový úrovni, jako mám třeba teďka, nějaký hezký fotky, které ti za chvilku ukážu. Takže první kategorie jsou auta. Jsem obrovský autíčkář, takže u focení aut se zaměřuju převážně na detaily, jako jsou různé znaky, kola, nebo když tam křídlo, tak křídlo, světla a tak dále. Fotím je normálně celý auto logicky, ale spíš se zaměřuju na ty nejhezčí detaily na tom autě. Samozřejmě pozadí, to je taky nejdůležitější. Třeba u té fotky jsme zvolili prostředí u vody, kde je les, dřevo, má to takový hezký vibe a z té fotky tu fotku to dělá prostě hezčí. Kategorie 2 jsou svatby. Ty ještě na focení bohužel nemám, teďka za 10 dní mě čeká první svatba a týden po ní mám druhou svatbu. Takže tady ty první 2 svatby mám de facto za týden, 2 týdny a určitě koho by zajímalo nějaký výsledek z těch svadeb, jak jsem to fotil. Budu z toho dělat i videovlog, kde budu mít tady tu malinkou potvoru na sobě. To si vlastně má to jakoby magnet, jo, jde to na magnet, takže tohle si dáte okolo krku, hodíte to pod tričko, na svatbě pod košili, vezmete kameru, bum, přizvaknete na tričko. Jo, to je obráceně, dobře. Přizvaknete na magnet, máte kameru na triku, natáčíte, fotíte, bomba. Tahle kamera měla by být Full HD, ale nevím, jakou to bude mít přesnou kvalitu obrazu. Musím to ještě vyzkoušet, ještě jsem ji neskoušel. Takže vyzkouším to na svatbě, jaký to bude, hodím nějaký video pak a nějakou review. Koupil jsem ji na Allegru, stála asi 1400 Kč, takže uvidím podle kvality, když tak bych pak koupil od DJI takovou de facto stejnou kameru, ale kvalitnější, dělají k tomu i mikrofony, takže pro mě by to bylo lepší. Kategorie 3 jsou portréty. Mám tady pár fotek, které jsem chtěl nafotit. U portrétu se převážně snažím o to, aby člověk na fotce byl co nejpřirozenější. Tím pádem, když člověku řeknete usměj se, tak se usměje, ale usměje se uměle, jo? Takže tím pádem, když chcete, aby daný člověk na fotce se usmál, tak za mě co nejvíc funguje, že mu řeknu něco vtipného. Řeknu nějaký vtip, nebo nějakou blbost, který se zasměje. A jakmile se zasměje, tak je to přirozený. Není to takový to uměle vytvoření prostředí, jo. U portrétů se zaměřuju hlavně na tohle, aby to bylo co nejpřirozenější. Samozřejmě pak nějaký pozadí, třeba les, nebo cokoliv, je to fakt jedno. Ale něco hezkýho. Důležitá je hlavně kompozice. Šli jsme kolem místa, u toho místa, kde jsem viděl hezký pařez, listy, větívky a ještě přes listy, přes stromy tam svítilo hezky sluníčko. Takže z toho vznikla i ta fotka. Za mě celkem pěkná fotka, která vznikla úplně náhodně, jenomže jsem šel kolem místa a najednou všechno mi dávalo smysl. Takže pozadí a aby to bylo hlavně přirozený, to se snažím co nejvíc. OK, takže shrnutí, co jsem chtěl vlastně říct. Chtěl jsem říct, že fotím, kdo jsem, kolik mi je, kontakt na mě, nějakou práci,
Samozřejmě v popisku budete mít online galerii, Instagram a e-mail jako kontakt, převážně pro firmy, protože to budou mít takový oficiální jakoby zprávu, že jo, klasika. A pro někoho normálního, kdo by chtěl třeba nějaké hezké fotky nebo něco ohledně auta, portréty, jak jsem říkal, a tak dále, tak mi může napsat třeba na Instagram. A chtěl bych se ještě omluvit za moji nervozitu, protože je tohle moje první video před kamerou a prostě si musím zvyknout. Musím si zvyknout na to mluvit před tím objektivem, když to vidím, je to fakt divný, můžete si to vyzkoušet sami doma. A určitě to zlepším, protože časem se prostě člověk zvykne. Takže jo, takže já bych chtěl poděkovat, že jste to dokoukali až sem to video. Kdo by měl zájem, můžete se mi ozvat, můžeme se domluvit. A mějte se hezky a u dalšího videa, čau.